Jak zlepšit intimitu v dlouhodobém vztahu? To je otázka, kterou si dříve nebo později klade drtivá většina párů. Každý samozřejmě na trošku jiné úrovni. Někdo řeší úplný výpadek intimního života, někdo nesoulad v intimním životě. Co s tím? Jmenuji se Denisa Říha Palečková a ženám i mužům pomáhám v oblasti vztahu a intimity už více než 20 let. V tomto videu se podíváme na to, jak zlepšit intimitu v dlouhodobém vztahu. Co dělat, když ten vztah takzvaně ochladne? Co dělat, když ze vztahu zmizí vášeň? Co dělat, když zažíváme nesoulad v partnerské intimitě? Jeden chce více, druhý méně. Nebo jeden chce A a druhý chce B a úplně si v tom nerozumíme. Tato témata jsou víc než běžná. A za mě je velmi důležité nestrkat hlavu do písku. Někdy zkrátka nevíme, jak si s druhým popovídat o tom, co prožíváme, o tom, co nás případně i trápí, o tom, co cítíme, a nebo co bychom potřebovali. Obzvlášť v oblasti intimity nám často chybí řeč. Často nám chybí slova, protože sexualita a intimita jsou stále něčím, o čem se moc nemluví, v čem jsme nezískali dost dobré vzdělání. A málo kdo z nás měl to štěstí, že bychom získali opravdu důležité, užitečné informace o sexualitě v rámci sexuální výchovy na škole. A nebo že by jeden z rodičů si s námi sedl a řekl nám nějaké opravdu důležité, významné a podporující věci do světa sexuality. A tím nemyslím výchovu o antikoncepci a jak se nenakazit a jak neotěhotnět. Tím myslím něco, co by opravdu podpořilo a inspirovalo náš intimní život. Ono ve výsledku náš intimní život začíná vztahem, který máme k sobě a ke svému tělu. Naše sexualita začíná mnohem dřív, než ještě máme partnera či partnerku. Naše sexualita začíná tím, jak sexualitu a intimitu vnímáme, jak ji vnímáme u svých rodičů, jak ji vnímáme jinde, jak o ní mluví naši kamarádi, naši spolužáci. A někdy tahle zkušenost může být i zabarvená zážitkem, který není úplně příjemný, je zraňující nebo dokonce traumatický. To vše ovlivňuje naši sexualitu a naše vnímání sexuality. Naši sexualitu ovlivňuje i to, jaký postoj k sexu měla například máma nebo táta, jak se o sexu mluvilo nebo nemluvilo. A já potkávám řadu žen, které vypráví, že si odnesly od mámy takovéto: no, víš, holka, to musíš vydržet. Ten sex, to je spíš pro chlapy a ty to musíš vydržet. A to se bavíme o dnešní moderní době. Naši sexualitu z pohledu ženy ovlivňuje třeba i taková zdánlivě samozřejmá věc, jako je návštěva gynekologa. Mnoho žen se ale stydí, je jim to nepříjemné a některé vyšetření jako takové znásilnění a opravdu ho tak prožívají. A tohle všechno ovlivňuje i partnerskou intimitu. A někdy zranění v oblasti intimity vyplouvají na povrch právě až po čase, a tak ne v začátcích vztahu, ale o něco později my začneme narážet na to, co nás v našem životě v oblasti intimity dříve zranilo. Někdy zamíchá sexualitou v partnerském vztahu také příchod dítěte, a není to jenom o změně životního stylu, i když to hraje obrovskou, ale obrovskou roli. Je to i o případném vlivu porodu, jaký ten porod měl dopad na ženu, jak proběhl. Cítila se přitom dobře, nebo měla naopak pocit, že je všechno úplně špatně, že neměla dostatečnou podporu, že porod probíhal úplně jinak, než by si představovala. A nebo utrpěla i nějaké zranění při porodu, natržení, nástřih, císařský řez. Tak to všechno ovlivňuje
sexuální prožitek později. Ať už je to ta emocionální stránka, jak se mnou jednali, jak jsem se cítila, byla jsem podpořená, byla jsem sama, a nebo pak i ta fyzická. Bylo to jemné nebo drsné vůči tělu, mám jizvy a tak dále. A tohle všechno je velmi důležité, abychom si uvědomovali nejenom jako ženy, ale i jako muži, partneři těch žen. A protože, jak jsem říkala, je sexualita téma, o kterém se moc nemluví, tak často právě po porodu žena tak nějak zaznamená, že třeba najednou necítí tolik chuti na sex, a nebo vyloženě nemá chuť na sex. A může to být vlivem únavy, může to být vlivem hormonů, může to být vlivem poporodního zranění, anebo i nějakého emocionálního traumatu, ke kterému při porodu došlo. Ale ona to málo kdy má takto uchopené. Jenom prostě najednou se necítí dost dobře, cítí se divně, něco jí vadí, něco jí bolí a úplně neví, jak by to vysvětlila partnerovi, nebo dokáže uchopit jenom nějakou jednu část. Tak to se díváme na tu oblast, kde mohlo dojít k různým zraněním na těle a na duši. A pak jsou další faktory a ty jsou takové vztahově emocionální, a kdy se třeba partner nechová tak, jak by se nám líbilo, kdy nám nedává moc pozornosti, nevnímá nás tolik, anebo na druhé straně je to zase žena, která muži něco vyčítá. A my se uzavíráme emocionálně a vlivem toho nemusíme mít úplně chuť na sex. Pak je to samozřejmě životní styl. Někdy nás natolik zaměstnají děti, práce, organizace života, rekonstrukce domu, že sex je to poslední, na co bychom měli chuť. A všechny tyto faktory a další mohou postupně vést k tomu, že třeba i když jste na začátku měli krásný, šťavnatý sexuální život, tak po určité době se můžete cítit takový vyhořelý, bez zájmu, a nebo dokonce se může vybudovat i odpor či strach ze sexuality. No a teď v tom všem, jak pečovat o intimní život, tak aby ve vztahu nejenom nevychladnul, ale aby rozkvétal. Z toho všeho, co říkám, už je vám asi jasné, že nejde pouze o to, abychom se seznámili s nějakými erotogenními zónami a znali techniky doteku. I když i postupy jsou velmi užitečné. A mnoho z toho, co učím, se týká právě, jak přistupovat k ženskému tělu, jak se dotýkat ženy, jak se dotýkat muže, co uvolňuje a otevírá ženu sexuálně, co otevírá a probouzí muže sexuálně. A to jsou často jiné věci, jiné doteky, jiný přístup. A to, co učím v oblasti milování, je nejenom jak se stimulovat. Já dokonce učím i takzvaný přístup takzvaného vědomého milování, které není o stimulaci a není o zaměření na vzrušení a orgasmus, tak jak to máme se sexualitou vyloženě spjato, ale pomáhá uvolnit mnohem hlubší zdroj potěšení a vášně, než jak je můžeme dosáhnout skrze zaměření se na orgasmus a stimulaci. A často, když chceme podpořit sexualitu, tak potřebujeme se podívat na mnoho z těchto aspektů. V tom, jak prožíváme intimní život, hraje často roli i naše dětství, různá emocionální zranění z našeho dětství, živost našeho těla, a nebo naopak určité odpojení se od svých pocitů. Proto hrají roli i zranění z dětství a nemusí být sexuálního charakteru, ale vždycky, když v životě procházíme něco bolavého, tak můžeme mít tendenci se uzavřít a necítit. A tím, jak se uzavřeme, uzavíráme i sexuální prožitek. Takže za mě část podpory sexuality ve vztahu je vždycky to, že se díváme na oblast, kterou bychom mohli označit jako léčení nebo uzdravování toho, co v našem životě bylo bolavé, emocionálně nebo fyzicky. Protože pokud tam něco bolavého je, tak dříve či později to vstoupí právě i do oblasti sexuality a intimity, která je v lepším případě nemastná, neslaná, a v horším případě nás třeba ani nebaví a nebo nám vyloženě vadí.
A další část je taková, jak bych řekla, jako rozvojová a poznávací. A to znamená, že poznáváme tělo. Poznáváme tělo ženy, poznáváme tělo muže, poznáváme, co pomáhá nám nás otevřít, oživit, co pomáhá otevřít a oživit partnera nebo partnerku, co nás baví a co naopak vůbec nechceme. A za mě je to velice důležitá cesta sebepoznání a sebeuvědomování. Uvědomit si, co cítím, co prožívám, co potřebuji a co vůbec nechci. A stejně se zajímáme o partnera či partnerku, co cítí on, co prožívá, co potřebuje, co ho otevírá, co ho zavírá, co mu dodává energii a co mu energii bere. A nemůžu víc než doporučit, abychom se aktivně zajímali i o tuto oblast našeho života a nedávali jí k ledu ve chvíli, kdy třeba nevíme kudy kam, nebo je to takové nepohodlné, konfrontační a zraňující, protože sexualita je obrovský zdroj naší energie a je současně i obrovský zdroj naší lásky. Ve chvíli, kdy zažíváme naplnění a radost v oblasti sexuality, tak cítíme mnohem víc lásky k partnerovi, k partnerce, k sobě, ke světu. A dobrá sexualita je zpravidla takovým v pozitivním slova smyslu lepidlem vztahu nebo posilovačem vztahu. Ale nechtějte po sobě, abyste tohle dokázali objevit spontánně, aby to přišlo samo. Já sama jsem začala zkoumat nebo studovat oblast sexuality, když mi bylo 20 let a začala jsem jezdit na seberozvojové semináře, vědomé práce s tělem a sexualitou. Absolvovala jsem výcvik nejprve u jednoho učitele, pak jsem začala jezdit do dalších zemí, i za hranice Evropy, na jiný kontinent. A opravdu jsem zkoumala velmi dohloubky, jsem se učila o těle, o sexualitě, o emocích, o prožívání, o mužské a ženské polaritě. A za mě by se každému měl dostat aspoň zlomek takového vzdělání, protože vím, jak devastující je dopad nenaplněné sexuality na naše vztahy i na naše osobní životy. Je to určitý kompromis vůči našemu i fyzickému zdraví, vůči naší psychické pohodě a i vůči propojení a hloubce lásky, kterou ve vztahu můžeme zažívat. Takže moje doporučení jsou určitě studovat, učit se o svém těle, učit se o těle partnera či partnerky, aktivovat svoje tělo, oživovat svoje tělo a po cestě se někdy právě objeví i různá ta zranění na těle a na duši spolu s tím, jak se oživujeme, takže to uzdravujeme, odpouštíme a to, co nás nějakým způsobem svazovalo a trápilo, vytváříme prostor pro víc radosti, víc energie, víc potěšení a to potom využíváme kreativním způsobem i v našem životě, protože sexualita je velmi tvořivá síla a dokážeme díky ní tvořit nejenom děti, ale i nápady, projekty. A možná máte i ze svého života zkušenost, že když jste takový nasycení a oživení sexuálně, tak vám všechno jde lépe od ruky, máte lepší nápady, lepší vize, lépe se vám tvoří, protože i to je efekt zdravé sexuální energie, která proudí naším tělem. Kdybyste v této oblasti chtěli další podporu nebo nasměrování, tak co se týká zkoumání partnerské intimity, ze srdce vás zvu na kurz Retreat pro páry, a nebo jeho online kamaráda, online program Tajemství šťastného vztahu. A pokud chcete jít opravdu do hloubky, ať už s partnerem nebo bez, každý sám za sebe, protože ten druhý kurz je i pro jednotlivce, tak vás ze srdce zvu na výcvik celostní smyslné masáže Kortač, kde se učíte mnohem víc než masáž. Učíte se o sobě, učíte se o svém prožívání a odkládáte ze sebe vše, co vás v životě dříve brzdilo. Díváte se na to, kam si přejete jít, co si přejete ve svém životě žít,
co vám osobně dává smysl, do čeho chcete investovat svou kreativní sílu. A ve výsledku skrze tento výcvik poznáte, že ta vědomá práce s tělem a sexualitou je v podstatě takový prostředek k tomu, jak dodat víc kvality a významu do všech aspektů svého života. Není to jenom o zlepšení sexuálního prožitku, je to opravdu o zlepšení kvality života na všech úrovních. Za mě vědomá práce s tělem a sexualitou je jedna z nejrychlejších cest osobního rozvoje a dokáže nás podporovat, léčit a současně nás inspirovat k tomu, abychom žili život, který nám opravdu dává smysl. Já budu moc ráda, pokud vás tato moje slova inspirují a ukážu vám třeba i nějaký nový úhel pohledu na to, co je sexualita, jaké místo má v našem životě. Rozhodně bychom se neměli kvůli sexu trápit a pokud je to něco, kde zažíváme bolest nebo třeba určité sebezapření, ať už ve formě toho, že například často ženy se jako přemlouvají k sexu a jdou do intimního styku, i když je to nebaví a vadí jim to, ale nějak se nedokáží postavit za sebe, nedokáží promluvit, nedokáží pojmenovat, co by potřebovali a jak, a tak to vydrží v pubertě, aby mě měl rád, když už je to manžel, tak aby nebyl vzteklej. A tenhle ženský vzorec je obrovsky, obrovsky toxický, nejenom pro vztah samotný, ale i pro tu ženu. A musím vám říct, že v oblasti intimity bývá v lidských životech dost trápení. Možná víc, než byste si mysleli. I když někdy to může mít jenom tu podobu, že ten intimní styk není tak naplňující a šťavnatý, jak bychom si přáli. Někdy je to o tom, že se například muž potřebuje naučit znovu vnímat ve svém těle, protože tak hodně a tak moc masturboval, že jeho sexualita se odehrává hlavně v hlavě a to tělo je odpojené a tím pádem jako kdyby ztratil přístup k rozkoši, která je skutečně vyživující a skutečně naplňující. A takhle bych mohla pokračovat do nekonečna. Je to opravdu velmi výživná, vydatná oblast, která má mnoho, mnoho souvislostí. Když se bavíme o sexualitě a intimitě, tak se určitě musíme dívat na mnoho dalších aspektů našeho života, které se sexualitou zdánlivě souviset nemusí. Ale za mě opravdu stojí za to začít podnikat kroky k tomu, abychom byli živí a radostní ve svých tělech a spokojení ve svých partnerských vztazích, včetně intimity. A pokud v tomto budete chtít podniknout další kroky, určitě se podívejte na to, jaké programy nabízím. Ne všechny se týkají sexuality, ale jak už jsem říkala, živý kurz, retreat pro páry, nebo online program Tajemství šťastného vztahu, nebo desetidenní výcvik celostní smyslné masáže Kortač, anebo můj online program Znovuzrození sexuality. To jsou místa, kde se můžete inspirovat a já budu velmi poctěná a šťastná, pokud vás na této cestě budu moct dál podpořit.